na vedecko-technickom pokroku, pretože keď ho na celoštátnej ochutnávke piva videl Jaracy Mrman, tak vymyslel prietokový ohrievač. Tak ja, alo, ja, ne som mala vlastne. Ja to netvrdím, psali to. Prosím ťa, náhodou, keď som išla sem, tak sa ma jeden chlapo pýtal, a vy ste odkiaľ. Tak som sa tak hrdo vystrela, hovorím. Som občianka dobre fungujúceho štátu. A vieš, čo mi povedal? Ne. Prepáčte, netušil som, že ste až z Ameriky. No jo, no tak. No. Pravda je, že Amerika funguje, ale s těma volbama prezidenta se zrovna nepředvedla. No tak to teda. Spojené štáty americké, symbol vedecko-technického pokroku. A oni prepočítavajú volebné lístky ručně jak v Bangladeši. No. No je to divný, já jsem o tom přemýšlel. Tuhle tu ruční práci kolem prezidentu tam snad zavedla Levinská. To jinak není možné. A je to tetičko taky tím, že Amerika je zahleděná do sebe, že prostě nikoho jiného neuznává. Kdyby respektovali i nás třeba, tak klidně se mohli poučit. George Bushe mohli uzavřít opoziční smlouvu a vládnout v klidu oba. No a mohli chodit vo dvojici, jako u nás policisti, že? Ano. No, dobré, že si mi připomenul. Já jsem ti ještě nikdy nebyla na Vyšehradě, tak jsem tam dneska šla. Přijdem tam a pýtam se takého policistu, který tam stál. Řeku, a to je to město, kde skočil Horimir so Šemíkom? No, ten na mě vyvalil buľvy a hovorí, a čo já vím? Já jsem tu len 2 hodiny. Pýtajte sa dolu kolegu u Vltavy, či niekoho nenašiel. No, ale tetičko, ja som čet, že inteligence policistů se zlepšuje. Fakt? Už se dokonce naučí držet pistole hlavní směrem od sebe. Fakt? Ale smutné je, že stoupající inteligencí policie stoupá i kriminalita. A to by som tomu verila, lebo keď som išla na Václaváku, tak tam za rohom na Vodičkovej ulici a tam predávali vexláci marky. Tak som šla za prvým policajtom a hovorím, počúvajte, tam za rohom predávajú vexláci marky po 15 korun, rýchlo tam bežte. No ten vám vyskočil a hovorí fakt a myslíte, že ešte budú mať? No, dějí se věci, Teto, ale okay, i u vás. No. Třeba se chci zeptat na to referendum o předčasných volbách. No to nějak ani nedopadlo. Nespomínaj, teda větší a drahší somarinu jsem ještě nezažila. No tak, Mečiar vymyslí referendum. Prezident ho vyhlásí, ale současně prehlásí, že s ním vnútorně nesouhlasí, takže se ho nezúčastní. No to je asi taká hlúposť, ako keď v tej súťaži, kde sa hrajú milióny, znáte to, hej? Ide to aj u vás. To hrajú všude, po celým svete. Áno, tak u nás jedného sa pýtali vraj, prečo chytá mačka myši? No ten zapnul všetky svoje mozgové závity, až sa mu skečky parilo, premýšľal a hovorí, už to mám. Mačka chytá myši preto, lebo by bolo smiešné, keby to bolo naopak. Takže tetičko, na Slovensku no, taky nic moc. Ale ne, kedysi jsme žili zo dňa na deň, teraz zo dna na dno. No ale prý ve vrcholné politice u vás se to zlepšilo trošku. Ale prosím tě, politici jsou rozhádaní, jak já s mojím starým. Ozaj, to jsem ti vravela, že jsme oslavili striebornou svatbu. Opravdu, no, to gratuluju. Dostala jste od manžela nějaký stříbrný dárek? No, striebornou nic, nech si vraj zašijem ústa. Ale vieš, na čo sme prišli? Že sme za celých tých 25 rokov mali na rovnakú vec rovnaký názor iba raz. To by mne zajímalo, kdy to bylo. No, to budeš kúkať. Pred 3 rokmi, keď bola na východnom Slovensku povodeň, tak sme sa obidvaja chceli dostať do zatopeného baráku von ako prvý. A jak ste to vyriešili? No nijak, samo sa to vyriešilo. Kým jsme se dohádali, voda opadla.
No ale u nás to zase jiskří mezi politiky, teto. U vás doma, u nás mezi politiky. Například prezident Václav Havel jmenoval do funkce guvernéra České národní banky pana Tůmu a to se nelíbí ani panu Klausovi, ani panu Zemanovi. A ty si věš představit nějakou figuru, která by tím dvom vyhovovala? To si nedovedu, to je pravda. Byl zázrak. No, to mi připomíná jednu historku. Já mám na východnom Slovensku mám susedu takovou riadnu babizňu, asi 100 kilovou, ano, a minule mi vraví, počúvaj, dostala jsem, idem do kúpeľov, potrebujem nové plávky, pojď so mnou, pomôžeš mi vybrať. Tak jsme šli do butiku. A ona vraví predavačke, chcela by som vidieť nejaké plávky, v ktorých by som vyzerala dobre. Predavačka sa tak na ňu pozrie a hovorí, tak také plávky by som chcela vidieť aj ja. To je sice hezká příhoda, tetička, mě by spíš zajímalo, co říkáte výsledkům voleb u nás. No tak Vacmilovi sa veľmi nevydarili. Jakýmu Vacilovi? Vacmilovi. Václavovi a Milošovi. Jo, takhle. Najmä teda Zeman utržil. Ten by mal začať dotazníky vyplňovať ako môj starý. Ten tiež po svadbe so mnou do kolonky stav píše nezávidenia hodný. Ne, kdybyste měla hodnotit, jak to u nás celkově vidíte. No, mne ten stav u nás a u vás připovídá jeden článok, já jsem si ho tuto vystrihla, to bylo v Slovenských novinách, počúvaj. Velkým škandálom sa skončila medzinárodná súťaž moderných maliarov v Paríži. Pri hľadaní autora víťazného obrazu sa totiž zistilo, že to nebol obraz, ale evakuačný plán výstaviska pre prípad požiaru. Tetičko, vy mi připomínáte babičku Boženy Němcové. Fakt? Ne věkem samozřejmě, to se nechci babičky dotknout. Ani vás samozřejmě, ale vy trousíte moudra, podobně jako babička. Vy byste určitě dokázala vysvětlit lidem všechno. Ano, a i tebe, barunka moja, by som všetko vysvětlila. Málem jste barunce srazila brejle, podívejte se. Tetičko, to nemusíte takhle se do toho vžívat, to já znám svý možnosti. To spíš než barunka, to jsem spíš sultán, víte. Ne, a co by tě zajímalo, sultánko můj? Co by mě zajímalo, se někdy tak budím v noci, přemýšlím a říkám si, jestli vůbec politici u nás aspoň někdy stojí o pocit z dobře vykonané práce. Teda sultán, ale ty jsi naivný jak barunka. Ne. Víš, kedy je politikovi naozaj dobré? Ne. Keď sa ožerie a je mu zle. Pojedem spolu do říše snů, do říše kouzel báječných dnů. Do mě propouzel dnes časně ráno, vám neřeknu. Ta bílá dálka bez konce sen, Vánoce voní, je to náš den. Rolničky zvoní a zada koní vyjíždí. Tisíce tónů z těch tónů chor zní blízko tebe a všude kol, to asi z nebe písní nás vítá andělů zbor. Thank you.
bez konce sen. Vánoce voní, je to náš den. Rolničky zvoní a zada koní. Spolu do říše snů, do říše kouzel, báječných dnů. Kdo mě probouzel dnes časně ráno, vám neřeknu. Nyní mám pro vás několik volebních skvostů, které zazněly v masmédiích. Politici se vlastně prakticky pořád ještě zamýšlejí nad tím, proč byla tak nízká účast ve volbách. No a nepřišli na to. A vy to víte? No já myslím, že ano, je to proto, že blondýnky a policisté házeli hlasovací lísky houfně do poštovní schránky. Ale prosím vás, vy to zlehčujete, ale vím o jednom politikovi, který přišel na pravý důvod, proč nepřišli lidé k volbám. Jo, který to je? Senátor Richard Falbr, a to je v prvním skvostu. Jo, na ano. Co přišel profesionální odbora? No, obvinil z nízké účasti voličů nás dva. Ne, to děláte legraci. Neboť jsme se den před druhým kolem senátních voleb strefovali do Senátu. Jo, no tak to je absurdní. To je jako obvinit manželku pana ministra Grégera, paní Grégerovou, z toho, že naše hospodářství je k pláči, protože často krájí cibule. Pan Falbr nás dva nemá rád, ale mě jako daňového poplatníka zase na panu Falbrovi vadí, jak chodí do Senátu. Například z Lidových novin údaj z 27 zasedacích dní pléna chyběl letos pan Falbr 11krát. Takže tam byl 16krát. Že tam vůbec trefí do toho Senátu. Oni mu asi vždycky ukazují cestu. No pan Falbr je taky vynálezce hry Člověče, lustruj se. Jak se to hraje? Právě se divím, že je takový rozčilený, protože to má uklidnit ta hra. To se hraje jako Člověče, nezlob se. Hazíte kostkou, když padnete na políčko lustrace, jak musíte zpátky na start. Pokud ovšem se ke spolupráci s STB, jako pan Falbr, nepřiznáte, pak můžete skákat dál a doskáčet až do Senátu a jdete tam 16krát. No, on pan Falbr také vyčetl České televizi, že vůbec nás dva zařadila den před druhým kolem senátních voleb. Ač nerad, já opět musím nesouhlasit s panem Falbrem, protože termíny pořadu z politiky netančím jsou pevně dány na celý rok dopředu. Takže ne, že Česká televize zařadila náš pořad den před volbama, ale politici si bohužel dali volby den po našem pořadu. No. Tím pravda někteří spáchali haraky. Tak co uděláme s tímto volebním skvostem pana Falbra? To tam nezařazujte, ne. To prosím vás nebyl výrok, to byl spíš slovní výron. To byl pokus o myšlenku, který nevyšel. To je jako kdyby do Remy místo Pavla Trávnička moderoval Béda Trávníček z Maufieldu a místo se Sabinou tančil s Křovinořezem. Takže pojďme k dalšímu skvostu. Za nejnabubřelejší výrok jsem vybrala hlášku předsedy KSČM Miroslava Grebenička, který 11.11. před volbama řekl: jsme jako vrba. Čím víc do nás řežou, tím víc košatíme. To je Grebeniče. No. Tak on to řekl Grebeniček, by spíš řekl, že to řekl Mičurin v neděli. No. A kde to řekl Grebeníček? V receptáři pro dům a zahradu, ne? Pro toho rušej. Ona Česká televize teď ruší nějaký pořady a vzali to od podlahy. Podívejte.
Já jsem zase slyšel, že pan Grebeníček byl na mítingu před volbama v Ústí nad Labem a tam rozrážel skupinku dětí, když šel na tribunu a bylo mu to trapný, tak se ptal, na co si hrajete, soudruzi, dětičky? A děti říkali, hrajeme si na politiky. A jak se to hraje, živě se zajímal Grebeníček. Ale kdo řekne největší lež, dostane banán. Grebeníček se zachmuřil a povídá, děti, já jsem taky politik. A slovo lež vůbec neznám. Kucí po sobě mrkli a jeden povídá, hele Tondo, podej mu banán. Za nejveselejší dialog těchto voleb jsem vybrala názorový střet paní Libuše Benešové s novopečeným senátorem, exministrem zahraničí Josefem Želencem v povolební diskuzi. Paní Benešová, obhajovat mandát je vždycky těžší, než přicházet jako někdo, o kom nikdo přesně neví, co vlastně přináší pan Želenec. A to je zajímavé. Pan Klaus po mém vítězství řekl, že jsem vyhrál proto, že jsem známa osobnost paní předsedkyně Benešová, je to neuvěřitelné. Ale vy jste poprvé v životě v rozporu s Klausem, ale za to výrazně. Já jsem zvědavý, jestli paní Benešová někdy pochopí, že prohrála ve volbách proto, že voliči si nepřejí ve vrcholných funkcích v obou komorách parlamentu Václava Klause. Jednou skutečného a jednou naklonovaného do podoby paní Benešové. A ještě jednou pan Falgr tentokrát zabodoval v kategorii nejoriginálnější pohled na volební klání, když řekl, prosím. Ten, kdo je senátorem a kandiduje znova, je ve výhodě. Pokud není přistižen třikrát při sexuálních orgích, tak by měl být po každé zvolen. Pan Falber se opět mýlí, protože voliči ani kolikrát nečekají, až politik nazbírá sílu na sexuální orgie, ale jim stačí, když slyší, že provádí v televizních diskuzích orgie názorové. A to je prostě jasné, v těch politických diskuzích se někdy jedná vlastně o skupinový gruppensex. No, za nejupřímnější výrok letošních voleb jsem zvolila reakci pana Dienstbiera, který se do Senátu nedostal. A řekl, mě prohra nemůže znechutit, já se do politiky pletu celý život. Za Zenitem budu až v rakvi. Jo, fakt to řekl takhle, no. Bezvadný. Jsem rád, že to řekl, vyhrál jsem 500. Jak já to? Jsem se vsadil s kamarádem, že to nenechá, že tam půjde zase. No to je dobrý, Petr je dobrý. Jo, oni některý politici jsou fakt jak chřipka. Ta na vás sedne, sotva se jí zbavíte a trošku ani zapomenete, už je na vás zase a v odolnější mutaci. A jak se ti naši politici tam pořád vrací, tak vytvořili vlastně takový orloj, ve kterém se pořád točí stejní apoštolové. Bohužel o těch skutečných nejsou svatý. No. Mimochodem, volební manažer pana Dienstbiera Robert Povšich nás v Mladé frontě dnes 23. listopadu také obvinil z toho, že se pan Dienstbier nedostal do Senátu. Cituji. Výhru nám pokazil předseda ČSSD Zeman dohadováním s komunistou Grebeníčkem a v předvečer voleb zesměšňování Dienstbierovy snahy o návrat do politiky Bubilkovou a Šimkem v televizním pořadu. A v právu pan Dienstbier napsal, Bubilkovou ať vezme čert. No jak slyšíte, diváci s tím živě souhlasí. A já v tomto bodu souhlasím s panem Dienstbierem také. Ale jinak vám gratuluju, podle některých politiků my spolu vytváříme novodobé české dějiny. My jsme ovlivnili volby, paní Bubilko. Ne, nedělejte si iluze. My sloužíme pro neúspěšné politiky jako alibi. A přitom my neděláme nic jiného, jenom ověřená fakta připomínáme, ovšem taková, která politici nechtějí slyšet. To nechtějí. To je pravda. Politici by nejraději, aby se zapomnělo v pondělí už, co řekli v sobotu. No, víte, co je pro politika takový vrcholný pocit blaha? Ne, netuším, co. Nedostatek důkazů.
Ještě mám tady nejpřekvapivější výrok. Za ten bych považovala nápad pana Žilence, který před volbama kritizoval, že českou politiku ovládl smluvně opoziční handl. A nyní, když se dostal do parlamentu, tak okamžitě navrhl, aby čtyřkoalice nabídla stranám opoziční smlouvy funkce ve vedení Senátu výměnou za funkce ve vedení poslanecké sněmovny. No, aspoň vidíme. Aspoň vidíme, jakou vážnost pan Želenec přisuzuje Senátu. On nenabízí čtyřkoaliční handl? Nabízí, ne? Znači, nabízí, no, nenabízí. To je ten nový styl, to je ten nový politický styl. Já myslím, že spíše tímhle výrokem se zařadil pan Želenec mezi politiky, o kterých si šeptali žraloci na pobřeží Austrálie. Ten jeden říká, chlapci, já sežeru všechno, víte, a kdybych si měl přát, tak bych chtěl jednou k obědu českýho politika. To prej slupnete jako malin. No a na závěr výčtu našich největších povolebních skvostů jsem si nechala největší názorový kotrmelec. Představím vám tři výroky Václava Klause o Senátu. 14.1.93 Václav Klaus, Český deník. Země může existovat se Senátem i bez Senátu. Václav Klaus, 1.11.96 Svobodné slovo. ODS považuje Senát za nesmírně důležitý. Václav Klaus, 20.11.2000, povolební studio. Já myslím, že z dnešního večera je jedna jediná věc, a to sice usilovat o transformaci Senátu v něco jiného. Vidíte, co s politikem udělají jedny nevyhrané volby? Ne, že bych nějak byl smutný, kdyby zrušili Senát, to bych sám koupil věnec, opřel bych ho po Valdštejnský palác a na stuhu bych napsal, milý Senáte, vždycky si spal, teď spí sladce. Počkejte, ale neodpověděl jste mi na to, co říkáte tomu názorovému vývoji pana Klause. Ale prosím vás, mě u českých politiků nic nepřekvapí. Teď se na to přišlo, že mají biblický původ. Biblický původ? No jak byla ta velká potopa, Noé stavěl archu. Ano, pamatuji. Jo. To mě nevadí, že to pamatujete. Víte, co mě vadí? Že vás vzali na palubu. No, oni brali od každého druhu zvěře, ale, že? Ale, už chtěli odplout, teďka Noé viděl, že tam pobíhá ještě nějaký skoro člověk po břehu a volá, mě musíte vzít taky, já jsem český politik. Noé spustil žebřík a povedal, ano, pojďte nahoru, chameleon nám tady ještě chybí.
synu bacha, dej, nebuď kůl a nepočítej, že si pro každýho nej. Tu ránu se smáli, když vkázel se dál, místo, aby se trochu pálil, vlasy tě hodlají se smát. Jo, tu ránu se smáli, tu ránu se smáli, tu ránu se smáli, tu ránu se já smáli, místo, aby se trochu pálil, vlasy tě hodlají se smát. Jestli něco v naší televizi chybí, tak to je takový pořad, ve kterém by normální lidé se vyjadřovali k normálním problémům v tomto státě. Takový pořad by se to mohlo jmenovat Názory z dola. Tenhle pořad chybí, ale ten název, ten je nemožný. Promiňte, že to, no, to nikoho nezaujíme. Názory z dola. No, názory z dola. To by se muselo jmenovat nějak atraktivně. Třeba polipte si preference z dola. Takhle bych to nazval. Ne? Nebo něčem jinému. Budete hrát i z dola, já to zahlásím, ano? Děkuju za důvěru. A už mám tam jít? Ne, ne, ještě jsem to nezahlásila. A můžu číhat? Můžete číhat, ano. Vážení diváci, nyní voláme k televizním obrazovkám všechny politiky, neboť právě jim je určen náš další pořad Polipte si preference z dola, ve kterém vystupují normální občané z ulice a vyjadřují se k naší situaci. A už jsem tady, vážení přátelé. Dobrý večer, pane. A už tak jsme se my vymlčte, už byste si řekla. Už jsme se my obyčejní lidé zmocnili televizního vysílání. Mlčte, svý peníze dostanete stejně. Hned to odpíchneme na začátku. Tak vážení přátelé, jestli pak víte, který zvíře mají politici nejraději? Které? Myši, protože myš skočí na každý špek. No, tak dobře. A jestli mlčet, jestli pak víte, existuje vůbec nějaká možnost, že by se Miloš Zeman dostal do nebe? A existuje? Existuje, ale zase by to byla škoda, kdyby Temelín bouchnul. Pane, a posuňte se tam kousek dál. No, prosím. Tak si odsedněte. Ano. Prosím vás, pane, my tady zveme náhodné občany z ulice, aby se vyjadřovali k současné situaci, a ne aby nám tady vyprávěli vtipy. Politický vtip je také vyjádření k situaci, proto nemají vtipy politici rádi, protože politik usiluje, paní redaktorko, o moc a ještě bych chtěl obdiv. Oni nesnášejí smích lidu, oni chtějí potlesk, víte? No tak dobře, v tom máte pravdu, ale já jsem vás ještě nepředstavil. Ani jste nemohla. Proč? Protože jsem vám neřekl, jak se jmenuju. Já vidím, paní redaktorko, že logika je vaše tragika, že? No. No tak jak se jmenujete? Vašek, Vašek. Cože, co mi tady opakujete, Vašek křestní jméno, já chci vědět příjmení. Já vám říkám křestní příjmení, já jsem křestním Vašek příjmením, jsem taky Vašek. Počkejte, vy se jmenujete Vašek, Vašek? Ano, ano, ano. S tím jsem se ještě teda nesetkala. No, protože jsem taky tady nebyl ještě, víte. A nemáte s tím nějaké potíže? No, zatím jsem neměl, u vás budu mít asi potíže, že? No, měl jsem drobný, jednou jsem jel autem, to byly drobný potíže. Zastavili mě, vystupte si z vozu, povídají policisté, ukaž nám doklady, jak se jmenujete, já pan Vašek, Vašek. On se naklonil ke kolegovi a pohle, zajímavý vy, žádný skály a taková ozvěna. No, takže přejdeme k věci, pane Vašku, ano? Co, pane Vaško, ještě jsme si nepotykali. Když já vám netykám. Jak to? No, já netykám. Nemůžu vědět, když řeknete Vaško, jestli mi říkáte křestním nebo příjmením. Musíte říct, pane Vašku, Vašku. Vážení diváci, naším prvním hostem v dnešním studiu je pan Vašek na druhou. Co Vašek na druhou? Co to znamená? Jsem to zkrátila, ne? Helejte, zkracujte si svý jméno, vy jste Bubílková, tak si říkejte na vizice Bubu, ale já jsem pan Vašek, Vašek. No tak dobře, pane Vašku, Vašku, chtěla jsem se vás zeptat, máte blbou náladu? No to si pište. A proč? Protože dělám Zetoru a já už jsem 3 roky rozkročený. Já žiju v roznožce. V roznožce? Jak? No jednu nohu mám na úřadu práce a druhou ve stávkový pohotovosti. A
jak se v takové poloze žije? Špatně, špatně. Špatně. Si to zkuste, podívejte se. No. Pondělí rohlík, úterý párek, ve středu rohlík, ve čtvrtek párek, v pátek rohlík, v sobotu párek, těším se na neděli, to si dávám párek v rohlíku, víte. Takže strava... Strava nic moc, jednostranná, levná. No a co kultura? Kultura žádná, nejsou peníze. Tak dopřem si zábavu, manželka má ráda klauny a šašky a chodíme na předvolební mítinky, ty jsou zadarmo. Ale třeba když přijede pout a kluk chce kolotoč, říkáme žádnej kolotoč, Béďo, šetříme, musí ti stačit, že se s tebou točí země koule. No a, dovolená? Cože? No, jestli jezdíte na dovolenou, jestli si dopřáváte, ne? Jste se zbláznila, ale příští rok už toho mám dost. Příští rok dovolená bude. Kam? Manželka vystála u Fischera katalog na rok 2001 a pojedeme do obýváku. No. Do obýváku? No, dáme si katalog na stůl, víte, já otevřu okno, aby byl čerstvý vzduch, dám silnou žárovku, aby na nás jako svítilo slunce, naplníme dřez, to už jsem vycvičil kocoura, ten ocasem bude dělat příboj. My budeme s manželkou listovat v katalogu a budeme se dívat, kam se nikdy nepodíváme. Tam, na schránu, já viděl do rozměšku zase. Počkejte, pane Šimku, tento byl nějaký podivnej člověk. Jaký? Nemůžete hrát nějakého optimistu? Já dělám v Zetoru a budu hrát optimistu, jo? Ale tak nebudete dělat v Zetoru. No tak dělejte někde jinde, ale hrajte optimistu. Chcete optimistu? Optimistu. Dobře, budu hrát optimistu a ne kvůli vám. Kvůli vašim rodičům, protože ty litu, to musou dát děsnou práci vás vychovat. Tak. Vážení diváci, přichází k nám další občan do našeho pořadu. Prosím vás, jak se to tváříte? No jako blbec, ne? Jak se mám tvářit, když jsem optimista, prosím vás? Prosím vás, přece mezi optimistou a blbcem je nějaký rozdíl. To je jedna až dvě stránky novin, víte? Vemem to na mým příkladě, já jsem rozený optimista, ráno vstanu, podívám se z okna, vidím krásně zataženo, mlha, hned mám úsměv na tváři, pak si přečtu noviny, začnu se třást, je ze mě blbec. Můžem si to vyzkoušet. No dobře, tak jak se budete jmenovat? Modrava. Modrava? Modrava. Zase nějaký divný jméno. To, u vás je každý jméno divný. No tak divný. To je divné. Vašek se vám jedí. Modrava. Vy byste chtěla, abych se jmenoval Bubílek, ne? To víte, že jo, no. Tudle, vy jste Bubílková, no. To je jméno dobrý? No, to je dobré jméno, Bubílková. Prosím, ale to je dvou takt. Bu. Prostě dobře, já jsem Modrava, Modrava je hezký místo na Šumavě, já jsem taky hezký člověk, jmenuji se Modrava. A začnu vám to předvádět. No, Modrava, dobře. Vstal ráno, nemusím si lehat, vstávat, dovedete si to představit? Živě. No to jste mě příjemně překvapila. Hvízdnu, pes mi přinese z trafiky noviny. Počkejte, vám pes nosí z trafiky noviny? No jistě, já ho mám vycvičený, jo, ten mi denně nosí noviny. Jednou na mě přišla touha, přines mi trafikantku, to je výborný pes. No. No a co se děje? To je moje voda. No je vaše voda, novej host, nová voda, hotovo. No, tak máte nějaký noviny, ať si to zkusíme? No, tady jsou nějaké, asi staré. No. Jsi staré, ale dost. To je jedno, jaký jsou. To můžete s každej má, každej den si to zkuste, to je stejný. Stačí vám titulky, hned se třesete. No. Tak tyhle jsou 29. listopadu, to jsou docela čerstvý. A helejte, optimista zblbne. Dívejte se. ODS nedostala trest za podvod. Soud nenašel důkazy, Novák je osvobozen. Nacistu kryli špičky KSČ. Den s palestinskými vrhači kamenů. To je taky veselý. V naději obrátíte na druhou stránku. Šrejbra k soudu nikdo nedonutil. Kauza Libor Novák může být pro soudy vodítkem. To už se třesete jak ratlik a čtete. Přijede Napoleon. Už si myslíte, že snad to tady někdo srovná a ona je to rekonstrukce staré bitvy. No to je... To
byla náhoda, to jste si vzal náhodné noviny. Tady jsou jiný? Nějaké další, tady je právo. Dobře, čteme to. Právo. No. První stránka. No. Nemoc šílených krav. Hrozí i vepřům a drůbeži. Buďte ve střehu, jde to i na slepice. Ale... Jo? A tady. Řidiči ukradli auto i z prasaty. Tak to je vrchol, to je škandál. Tak někdo ukradne vládní vůz za bílýho dne. Modravo, vy jste provokátor. Nejsem provokátor. Vážení přátelé, 52 dílů jsme se snažili vás pobavit politikou a děkujeme vám za to, že jste se společně s námi smáli. Víte, já si myslím, že politici by měli být nám vděční, ne se rozčilovat naším pořadem, protože my se ještě společně s vámi, politice, smějeme. Horší je, až lidé už nebudou vůbec mít náladu se politice smát. Pak jsem zvědav, co s tím politici udělají. Mnohokrát jsme řekli, že velký politik vždycky politickou satiru hravě přežil. A mnohokrát jsme řekli, že si vážíme politiků, kteří na první místo dávají práci pro stát, na druhé místo svoji stranu teprve a na poslední místo svoji moc. Kéž bychom takové politiky měli. Já spoléhám na politiky mladé. Bohužel, jak mám hlášení z porodnic, nic takového se zatím nechystá. Protože o všechno tohle jsme usilovali, je pro mě překvapující, že jsem se dočetl v novinách analytik České televize, pan Karel Zeman prohlásil, že jsme ještě ve státě nedorostli k pořádné politické satyře a že Bubilko a se Šimkem jednají s tou politickou scénou, jako by to byl hnůj. Já to neřekl. Řekl to pan Karel Zeman a když už to řekl, tak si myslím, vidle by to občas chtělo. Moc vám děkujeme a nashledanou.